V naší butikové místnosti na Děkance máme třeba tady toho krásného Stratocastera, který spadá do série Master Build. A Master Build znamená to, že ho ručně sestavil jeden z 9 nejvyšších kytarářů ve Fenderu. Tady právě vidíte podpis Denis Galuška, což je ten Master Builder, který sestavil tuhletu kytaru a ručně se s ní mazlil, než nám ji poslal k nám do kytary. Takže jestli si chcete zahrát na něco speciálního, stavte se v naší butikové místnosti na Děkance. A kdyby vás zajímaly přesné specifikace tady ty kytary, klikněte sem.